můj kolovrátku. Ejhle, adventu již nakrátku. A blízko, blizoučko, štědrý den. Hoj ty štědrý večere, ty tajemný svátku. Cože komu dobrého neseš na památku? Hospodáři štědrovku, kravám po výslužce, kohoutovi česneku, hrachu jeho družce. Na těle kabát zelení temné, klobouk na stranu, znám jej, znám. Na něm ta kytka, co dostal ode mne. Můj milý Bože Václav sám. Vidím, je mlhy mnoho. Všecko je mlhou zatmělé. Červená světla blízkají z toho. Zdá se mi být v kostele. A něco se černá mezi bílými. Však se mi rozednívá již. Byly to družičky a mezi nimi, pro Boha, rakev, černý kříž.